Oni, ať máte nejakú radu, ja dostanem třeba víc views, ako nedelám takú views natačení, tak k tomu, že sa ja nejak hnudím a takové veci, aby ste sa nejali divať na niekoho, na ako deserti od toho kúka, to natačí takové už blbosti. A asi môžete poradiť, a za to môžete sa views odbierať a tak urobiť. Jo, a nenatačím vôbec ešte pro odbiery, to len prisahám. Natačím vo svojej vôli, takú nejakým peniazom na jediné youtuberi, ktoré to dělají. A musíte mi poradiť, to asi chcete, aby som nejaký dobrý youtuber, aby ste směli, když třeba svoju zabudujem. Když se třeba z youtuberů, třeba starý, fyzi, porty, atlet, bouchal, tady máte mě a chcete, abyste si měli dívat na nějakého dobrého youtubera. Taky. Tak mi poradte do komentáře, do všech chudně videí, to je jedno do jakého, já se tam podívám, jak si myslíte, že by jsem získal hodně views. Díky. Čau, dejte like, odběr a zvoneček a napište do komentářů, jak mám získat víc views.